První miminko roku 2020 s trvalým bydlištěm v Hradci Králové se narodilo na Nový rok v Hradecké fakultní nemocnici přesně v 18 hodin a 18 minut. Magdalena Jirásková vážila 3210 gramů. Malá Magdalenka se narodila jako třetí novoroční miminko v Hradecké fakultní nemocnici, ale první s trvalým pobytem v Hradci Králové. Spolu s maminkou jsou obě v pořádku a v porodnici je již dnes navštívil také primátor města Aleksandr Hrabálek. Pro maminku byla připravena květina a také finanční dar od města ve výši 5000 korun. Zlatou pamětní medaili v hodnotě téměř 10 000 Kč dostane Magdalena během slavnostního vítání občánků na jaře v divadle Drak.